Sunset Limited. Vlak společnosti Amtrak je jedním z nejznámějších dálkových spojů ve Spojených státech. Jehož historie sahá až do roku 1894, kdy jeho vozbu zajišťovala společnost Southern Pacific. Tyto soupravy pravidelně absolvují 4934 km dlouhou trasu mezi Los Angeles a Miami. O pasažéry je zde prvotřídně postarán. Samozřejmostí jsou jídelní a lůžkové vozy a nechybí zde ani vyhlídkový vůz s panoramatickými okny. Nyní si povíme něco málo o společnosti. Amtrak za léta své existence průběžně obměňoval svůj vozidlový park. Dříve provozované lokomotivy typu SDP-40F byly těžké a díky svým dvěma vodním nádržím pro generátor páry, kterou se vytápěly vozy, byly lokomotivy nevyvážené. V letech 1974 až 1976 způsobily sérii 13 vykolejení. Příčina tkvěla ve špatném stavu tratí, po kterých zmíněné stroje jezdily, a celý problém ještě zhoršovaly. Důvod vykolejení byl později nalezen. V čele vlaku často jezdily dvě lokomotivy SDP-40F, z nichž druhá bývala častokrát otočená proti směru. Za ní byl podle plánu řazen nepoměrně lehčí zavazadlový vůz a posléze ostatní vozy pro cestující. Při jízdě pak vlivem nerovností kolejí docházelo k vrtivým pohybům lokomotiv, které lehký zavazadlový vůz tlumil jen minimálně. Tato kombinace způsobovala zhoršování stavu tratě i občasná vykolejení. Jako prevence dalších mimořádných událostí byla zvažována rekonstrukce tratí nebo náhrada lokomotiv. Osud strojů SDP-40F nakonec spečetila jejich stále větší poruchovost. Tím tato řada u společnosti postupně zanikla. Část strojů posloužila jako zdroj dílu pro nově vznikající lokomotivy typu F40PH a F40PHR. V provozu se velmi osvědčily a v 80. a 90. letech se staly doslova ikonou vlaků Amtrak. Výkon lokomotivy byl 2200 kW a umožňovaly elektrické topení pro nové i rekonstruované osobní vozy. To řada se rozšířila i u mnohých dalších dopravců. Od roku 1992 začal tyto majestátní lokomotivy postupně nahrazovat nový typ P40 a P42, přezdívaný Genesis. Zajímavostí je, že motory z některých vyřazených F40PH byly později v Polsku použity k remotorizaci lokomotiv M62M pro firmu Rail Polska, která spadá pod americkou společnost Rail UR. Neděli 19. září 1993 ve 22 hodiny a 50 minut vyráží vlak Sunset Limited číslo 2 z Los Angeles na svou obvyklou trasu do Miami. Na své cestě z Kalifornie má postupně projíždět přes státy Arizona, Nové Mexiko, Texas, Louisiana, Mississippi, Alabama a svou cestu pak zakončit ve státě Florida. Cesta probíhá hladce a bez závad až do stanice New Orleans. V čele vlaku je řazena dvojice lokomotiv F40PH čísel 262 a 312. Lokomotivy jsou propojeny kabelem vícečlenného řízení, díky kterému jsou z vedoucí lokomotivy ovládány ty ostatní. Za lokomotivou 312 je řazen zavazadlový vůz. Jako další jsou řazeny dvoupodlažní vozy v tomto pořadí. Osobní vůz s lůžkovým oddílem pro vlakový personál, tři klasické osobní vozy, vyhlídkový vůz, jídelní vůz a lůžkový vůz. Je 9:30 večer a vlak se nyní nachází v New Orleans, kde se do vozů doplní voda a potraviny. Mezitím je do všech třech lokomotiv dotankována nafta a na vedoucí stroj 819 nastupuje nová lokomotivní četa. Utvoří tři strojvedoucí. 39-letý Michael Binet, 46-letý Ernest Lamar Russ a 47-letý Billy Rex Hall. Kvůli opravě závady na klimatizaci a jedné toaletě odjíždí Sunset Limited se zpožděním 34 minut. Vlak opouští hranice Louisiany a pokračuje přes Mississippi do Alabamy. Je 22. září 2 hodiny a 30 minut ráno. Sunset Limited zastavuje ve stanici Mobile.
Zde se vlak vykřižuje s protijedoucím nákladním vlakem a poté pokračuje dál. Jeho další stanicí má být 72 km vzdálené město Etmore, kde má podle jízdního řádu dorazit ve 2 hodiny a 48 minut. Strojvedoucí Ernest Rus měl podle plánu vystoupit v Mobile, ale na poslední chvíli byl jeho plán změněn a měl pokračovat až do Pensacola. Většina cestujících a někteří členové vlakového personálu touto dobou již tvrdě spí. Vlak míjí poslední návěstidlo před 2,7 km vzdáleným mostem přes řeku Mobile. Návěstidlo signalizuje volnou trať. 2 hodiny 53 minut. Sunset Limited se řítí rychlostí 116 km za hodinu skrze hustou noční mlhu. Strojvedoucí v čelní lokomotivě nemají tušení o hrozícím nebezpečí. Viditelnost je sotva 20 metrů. Když vlak přejíždí přes most, dojde k nejhoršímu. Přední lokomotiva číslo 819 narazila plnou rychlostí do středové části mostu. Když ji náraz vymrštil, přeletěla vzduchem 82 metrů na druhý břeh řeky, vlevo od mostu, kde se následně její přední částí zabořila 14 metrů do bahna. Všichni tři strojvedoucí v lokomotivě zahynuli. Druhá lokomotiva číslo 262 se vyšinula vlevo, cestou narazila do již padajícího mostu, který ji na pravé straně otrhnul značnou část kapotáže. Když lokomotiva padala, strhla ještě část kolejí a do vody dopadla otočená o zhruba 170 stupňů oproti původnímu směru. Třetí lokomotiva číslo 312 se odrazila na pravou stranu mostu, do kterého rovněž ještě narazila. Následně se částečně zabořila ve vodě do bahna. Do ní následně narazily padající vozy, přičemž se otočila asi o 70 stupňů vpravo. Sila nárazu ji odtrhla podvozky, naftovou nádrž a prakticky vše od rámu dolů. Za lokomotivami spadl do vody zavazadlový vůz, vůz s ložnicemi posádky a osobní vozy 34083 a 34068. Vůz 34068 se v podstatě kompletně potopil, ostatní zůstali částečně nad hladinou, neboť dopadly na potopenou část mostu nebo na mělčinu u břehu. Vůz 34040 zůstal stát na mostě, přičemž zhruba třetina vozu zůstala viset nad vodou. Zbývající vozy zůstaly stát na kolejích. Při nárazu se roztrhly nádrže lokomotiv a vytékající nafta, která se držela na vodní hladině, se vlivem elektrického zkratu vznítila. Vypukl obrovský požár, který pohltil lokomotivy i část osobních vozů. Všude byla černočerná tma a mlha. Jediné světlo šlo z ohně. Pasažéři, kteří ještě před pár vteřinami spali, museli najednou bojovat o holý život. Do vozů se postupně dostávalo více a více vody i dusivého kouře z požáru. Kteří měli štěstí a dostali se z vozů ven do vody, nyní čelili dalšímu nebezpečí v podobě aligátorů a jedovatých hadů. Když plavali ve vodě, tak díky tmě, kouři a husté mlze nebyl vidět břeh řeky. Byla to nejhorší nehoda Amtraku za celou jeho historii. Zahynulo 47 lidí.
Poblíž mostu se nacházel remorkér Mauvila, jehož posádka krátce po nehodě nahlásila požár. Kvůli husté mlze zpočátku nevěděli, co se přesně stalo. Nehodu ve 2:56 rovněž oznámil i průvodčí vlaku John Turk. Remorkér se nacházel mimo plavební rameno řeky. To byla první podezřelá indicie. NTSB a FBI odhalili mnoho nedostatků, které by samostatně možná nezpůsobily nic vážného, ale onoho dne se jejich souhrou velmi tragicky vymstily. Pro pochopení celého příběhu se nebudeme zdlouhavě zabývat počátečními hypotézami po nehodě, ale rozebereme si celý sled událostí, tak jak jej později popsali oficiální záznamy vyšetřování. Budeme se zabývat vlakem Sunset Limited i remorkérem Mauvila. 21. září 21 hodin 30 minut New Orleans. Do čela vlaku je zařazena lokomotiva 819. Na lokomotivu nastupuje nová četa ve složení Michael Binet, Billy Rex Hall a Ernest Lamarras. 23 hodin 30 minut. Na remorkéru Mauvila jde zkušený kapitán Andrew Stabler spát a na jeho místo za kormidlem nastupuje jeho zástupce Willie Odom. Není příliš zkušený a nemá ani řádný výcvik pro obsluhu radaru. Předpisy to v té době ani nepožadovaly. 23 hodin 34 minut. Vlak kvůli opravám na vozech odjíždí z New Orleans o 34 minut opožděn. 22. září 55 minut po půlnoci. Mauvila vyplouvá z přístavu na řeku Mobí. Na její palubě je kapitán, pomocník kapitána a dva další pracovníci. Loď před sebou tlačí 6 nákladních člunů, spoutaných ocelovými lany. Čluny jsou ložené uhlím, koksem a železem, přičemž hmotnost nákladu je okolo 1400 tun. 2 hodiny 15 minut. Na řece se začíná tvořit hustá mlha a Billy Odom volá loď, která pluje o několik kilometrů před ním a ptá se na situaci ohledně mlhy. Počasí se neustále zhoršuje a viditelnost se díky mlze snižuje zhruba na 20 metrů. Soulodí je však dlouhé 149,4 metrů. Je bezpodmínečně nutné zakopit. Billy Odom v zoufalství vysílá pracovníky, aby našli nějaký pevný bod, ke kterému by šli čluny přivázat. Bohužel je zde velmi bahnitý terén a žádné stromy, které by soulodí udržely. Situaci ještě navíc stěžuje silný proud řeky. 2 hodiny 30 minut. Sunset Limited zastavuje ve stanici Mobile. Celá vlaková četa jsou dobří kamarádi, kteří spolu pravidelně jezdí a díky přátelskému gestu jednoho ze stevardů jsou během krátké pauzy strojvedoucí zavoláni k zavazadlovému vozu na kávu s koblihou. Nádraží mezitím projíždí nákladní vlak, se kterým mají křižovat. 2 hodiny 33 minut. Sunset Limited odjíždí z Mobile. Jeho další stanicí má být město Edmore. Ve vlaku je 220 cestujících a 18 členů vlakové čety. Na remorkéru je Billy Odom zcela zaneprázdněn pátrání po ideálním místě k zakotvení a nevšimne si, že z lodí plul mimo plánovanou trasu do zátoky Big Bayou Canoe. Remorkér se pohybuje neproniknutelnou mlhou rychlostí kolem 3 km za hodinu. Odom se domnívá, že jsou na radaru zobrazeny ostatní lodě, které již zakotvily, a tak se k ním volna přibližuje. 2 hodiny 45 minut. Čluny před Mauvilou naráží do železničního mostu. Levý člun naráží do betonového pilíře a nespůsobí větší škodu. Prostřední člun však naráží do středové části mostu. Ten byl původně kvůli lodní dopravě navržen jako otáčecí, ale neměl nikdy dosazen mechanismus, který by otáčení umožňoval. Středová část mostu svými konci na pilířích držela pouze vlastní vahou a nebyla zde žádná ochrana proti bočnímu nárazu. Když remorkér narazí, probudí to kapitána Stablera. Ten jde za Odomem, kterého nachází velmi vystresované. Není jeden kvůli mlze nevidí, do čeho narazili, ale jsou přesvědčeni, že se čluny zadrhly na mělčině. O tom, že poškodili železniční most, nemají tušení. Jejich starostí je nyní několik lečných člunů, které se po nárazu uvolnily a které se snaží zachytit a uvázat zpět. Všechny sekce soulodí se postupně vzdálí malý kus zpět od poškozeného mostu. Jsou 2 hodiny a 53 minut.
Náraz do konstrukce mostu doslova katapultuje první a druhou lokomotivu do vzduchu. Ty letí 82 metrů na druhý břeh řeky. První lokomotiva se ještě ve vzduchu částečně otáčí na levý bok a přední částí naráží do bahnitého břehu. V zápětí druhá lokomotiva, vážící 118 tun, naráží do vedoucí lokomotivy, kterou zarazí 14 metrů do bahna. Když druhá lokomotiva narazí do první, tak se o ní otočí téměř o 180 stupňů a dopadá vedle ní do vody. Třetí lokomotiva se vyšine na pravou stranu již padajícího mostu a za ní do vody dopadají 4 vozy. Pátý vůz se zastaví a zůstane viset na okraji první, nepoškozené mostové sekce. Spousta cestujících se utopila a ti, kteří stále žijí, jsou uvězněni v poškozených vozech, do kterých se dostává voda. Dusí se vnikajícím kouřem a nakonec je začnou ohrožovat i plameny, které se již rozšířily až k vozům, které začaly uvnitř hořet. Jeden z průvodčích později vypověděl, že se z hořícího vozu snažili vyprostit svého kolegu. Bohužel se k němu nemohli dostat a plameny byly stále silnější. V posledních chvílích svého života se začal modlit. Hospodin je můj pastýř. Nic nepostrádá, dává mi prodlévat na svěžích pastvinách. Vodí mě k vodám, kde si mohu odpočinout. Občerstvuje mou duši, vede mě po správných cestách. Pro svoje jméno. I kdybych šel temnotou rokle, nezaleknu se zla, vždyť ty jsi se mnou. Ve 2:56 ohlašuje průvodčí nehodu vysílačkou. Traťový dispečer CSX přijímá nouzové volání a ve 3:00 volá linku 911. Zároveň oznamuje, že se na místo nelze dostat autem, neboť zde nevedou žádné příjezdové cesty. Jediný způsob, jak se k místu havárie dostat, je po vodě. 3:05. Remorkér Mauvila volá Majdaj a ohlašuje uvolněné čluny. Ve stejnou dobu volá také průvodčí mobilním telefonem 911. 3:07. Mauvila ohlašuje požár. 3:08. Pobřežní hlídka informuje kapitána Stablera o nehodě vlaku. Kapitán Stabler se mezitím s Mauvilou pokouší chytit uvolněné čluny. Tlé se samostatně vydá blíže k ohni. Cestující, kteří přežili vykolejení, unikli plamenům a jsou nyní ve vodě zahalené mlhavým oparem, čelí kromě aligátorů dalšímu nebezpečí v podobě nebezpečí vtažení pod loď do otáčejících se lodních šroubů. Některé tato situace velmi vyděsí. Naštěstí díky průvodčímu, který pohotově začal lodi signalizovat ruční svítilnou a kouři, který sehnal do kormidelny, loď nakonec odplula kousek zpět. Willy Odom následně spouští na vodu nafukovací člun, na kterém se vydává pomoci cestujícím. Do příjezdu pobřežní stráže se Odomovi podaří zachránit z vody 17 lidí. Kolem 16:00 dorazil na místo i hasičský člun Ramona Dale. Když zjistí, že ve vodě už nejsou další lidé, začnou hasit hořící trosky vlaku. 4:04. Pobřežní stráž vysílá vrtulníky na letecký průzkum. Viditelnost je odhadem 300, místy pouze 150 metrů. Vrtulníkům s lokalizací pomáhaly čluny pobřežní stráže. Vrtulníky na místo doletěly v 5:20. Když piloti uviděli světlo z ohně, zamířili okamžitě na místo asistovat. Záchranné práce trvaly zhruba další 3:00, kdy byly o 8:30 rozvezeni poslední zranění lidé do nemocnic. Následně na místo dorazili členové NTSB a FBI, kteří začali událost vyšetřovat. Jednalo se o nejhorší nehodu Amtraku v celé jeho historii. Ze 220 lidí 47 zemřelo, včetně 3 strojvedoucích a 2 členů vlakové čety. 4 lidé byli zraněni vážně, 107 lidí utrpělo lehká zranění a 62 cestujících vyvázlo bez zranění. Celková škoda se vyšplhala na astronomických 19 818 250 amerických dolarů. Z toho 16 000 000 dolarů za poškozený vlak, 2 miliony za zničený most, 1,7 milionu za výluky a přetrasování vlaků, 1250 dolarů na lodních zařízeních a 117 000 za práce spojené s likvidací znečištěného životního prostředí. Dost děsivá bilance na to, aby se podobné nehody již neopakovaly. Pokud by se toho osudového rána kolejnice neohnula, ale zlomila, došlo by přerušením elektrického obvodu k rozvícení návěsti na návěstidle, které by vlaku nařizovalo maximální rychlost 15 mil za hodinu, neboli 24 km za hodinu.
Bohužel se pouhým ohnutím pružné kolejnice nestalo nic a návěstidlo signalizovalo vlaku volnou cestu. Po nehodě bylo doporučeno instalovat na tratích dokonalejší zabezpečení pro případ posunutých kolejí. Bylo však shledáno, že náklady na tuto opravu trati by převýšily jejich reálný přínos. Podle starších statistik od té doby vykolejily vlaky na posunutých kolejích více jak 25krát. Celostátní systém, který by podobným nehodám zamezil, stále neexistuje. Této nehody jsou ve Spojených státech všechny podobné železniční mosty pro lodní dopravu viditelně označeny světlo. Rovněž všechny osoby řídící lodě musí mít řádný výcvik pro plavbu s radarem. Po vleklých soudních slyšeních byl nakonec Willie Odom zproštěn obžaloby. I když nebyl soudem shledán vinným a ani mnozí příbuzní obětí jej neodsuzovali, byl psychicky poznamenán neštěstím, které neumyslně zavinil. Ti, kdo jej znali, vypověděli, že byl i po dlouhých letech psychicky zlomený tíhou svých činů. Po nehodě se již na loď nikdy znovu nevrátil. O jeho dalším osudu nejsou dostupné informace. Kapitán Andrew Stabler zemřel 12. února 2013 ve věku 65 let. Byl pohřben na hřbitově Oak Hill Cemetery ve městě Atmore v Alabamě.